To, to działa sztabie, albo tak? Ano, tady jo. A to myslím 10 minut. Vzpomínáš si, když jsme se vraceli? No, vzpomínám. No. Z těch z Boleradic a jeli jsme tudyma. A jeli jsme na Brno s těma, s tou druhou partou. Takže první vzorek je... Erste sorte ist... Welsh Riesling. Riesling. Welsh. Welsh. Vlaský Riesling. Welsh Riesling. Je trošku... Welsh Riesling. Ježiš, to je hloubka. Takže... Ale není to samý, je v tým ještě tramín, jo? Takže je to první, ten první vzorek je vlašský Riesling, ale není čistý, je v tom ještě trochu tramín. The first sort is Riesling, vlašský. It's not clear, it's mixed with tramín. Jo, ale je to Welsh Riesling, ale nikoli Welsh tam z Anglie, ale tak tady Vlašsko, prostě severní Itálie, že a Rakousko, tak nějak tam je někde. A takže je to vlastně odrůda německá v podstatě, jo? Mm-hmm. And Welsh Riesling, this is a kind of wine. Ten nemůže ani papat. Trošku si... We have seen the wonderful castle today. Well. In Rednice. And another in... this. Já mám vrcajku, já donesu klidně. Ah, good for you. Jsi šroubovat. Já musím skvívat jedný týden. Jo, to je strůj. Tak se mi... Pár sekund. Já si to schovám, protože to... Počkej, nech to kaši. Essen in Čeko. Essen in Čeko. Už jednou? Ne.
západu se moc nestačí zvedat. Kdo přijel? Je to snad už jeho milost? Ne, host. Nevojda Štěpán Bavorský. A mluvil jsi s ním? Náhodou jsem byl přítomen, když slezal z koně. Jak se zdá, má pan vejvoda velmi naspěch. Ptal se, je-li jeho milost už na hradě. A ty jsi mu na to odpověděl? Že tu není, ale dnes večer jistě, že přijede. Zde pochybil jsi, pane Pešku. Vejvoda Štěpán jistě přilíždí za politickými záležitostmi. Víš, že jeho milost se zde nerad politikou zabývá. A co jsi měl dělat? Poslat jej do Prahy. Víš, že jsi na cestě sem? Jeho milost se měli pouze na 2 nebo na 3 dny. Chce si odpočinout. Nech klubko politik státnický nikde se zaplétá. Proto není vystaven Karštejn. To všecko může říct sám, pane Kurkrabi. Zde právě přichází. Buď vítán, znešený pane na Karštejně. Děkuji, pane Kurkrabi. Přijíždím přímo ze Salzburgu a přináším důležité státní jednání. Pan Schenk byl tak laskav a pověděl mi, že jeho milost ještě dnes večer jsem hodlá zavítat. Ale zdá se mi, že nejsem prvním hostem na Karoštejně. Jeho milost Petr Král Cipelský a Jeruzalemský mešká zde od rána. Přijel sám? V doprovodu důstojného arcibiskupa Ranošta. A kde je král Petr? Prohlíží si hrát. Byl právě teď s arcibiskupem v kapli svatého Mikuláše. Která asi velice málo bavila krále Jeruzalemského. Pamatuji se dobře na pana Vejvodu. Z krakovských slavností. Ovšem, to víš asi, pánové. Tak veselíš nebudeme. Ale prosím vás, co říkáte tomu, že jsem posud v Čechách? Těšíme se tomu, že se tvoje milosti u nás líbí. Líbí? To je málo, pane Kurkrabí. Zbožňuji tvou zem a tvého císaře. Nevím, kde je šťastnější. On, že má takovou zemi, či ona, že má takového krále. Nechce se mi odtud odjet, když slavnosti se stíhají jako prší dubnové. Šťastná. Díky pánu nebes, že slavnosti se teď u nás stíhají, však bývalo hůře ještě přednedávnem, mor, hlad a zemětřesení. Nyní začíná šťastný věk této vlasti. Viděl jsem Prahu, Vyšehrad, nové město Karlovo, které takřka zázračně vyrůstá před rakem cizince. Viděl jsem most, kostel, kláštery a kolej vysokých škol. A dnes nevaží Karlštejn svými divy. Pan arcibiskup je mi tu svědomitým a vzorným průvodcem. Však nesmíme marnit drahocenný čas. Čeká nás ještě kaple svaté Kateřiny, ač nejště zcela vyzdobená. Odpust důstojný oče, 5 hodin prohlížíme již malby, svaté ostatky a všechny poklady, které bohatou rukou zde nakupil velký panovník a vzácný bratr náš. Jeho milost se cítí unavená. Chápu to, znám to ze zkušenosti, jak unavuje ustavičné sklánění se nad obrazy a vysály. A nejvíc unavují malby na stropě, důstojný oče. Necítím již vás ani kříž a prosím, aby sněl se mnou aspoň do zítřka synová. Nemám nijak úmyslu více zdržovat vzácného hosta. Musím ještě na nešporí do kaple svatého Mikuláše. Zatím s Bohem, pánové. Mé díky, důstojný oče. Ani tím, že je krásné. Dobrý večer, pane vejvodo. No, mohu něčím sloužit vzácným hostům. Jsi vtělen na úslužnost, pane Kurkrabi. Děkujeme. Pak nebudeme déle obtěžovat. Pojď, pane Pešku. Konečně sám. Po hostinství. Karlštejn, ale... Ale? Známe se a rozumíme si, pane vejvodo. Této dokonalosti a nádherně. Chybí koruna. Nerozumím, králi. A nádhera, ten lesk a přepich, to vše zdá se být stvořeno kvůli ničemu jinému, než kvůli rameni svatého Víta nebo lopatce svaté Anešky. Nechápu, kam směřuješ. Ta nádhera, ten lesk a přepich. Co to vidím? Tvoje milost zde a v tuto chvíli. Důstojný otče, vím, že vstoupit na Karlštejn večer není ženě dovoleno. Ale manželka a královna... Obávám se, že ani ta nebude výjimkou. Císař je neúprostný ve vykonávání svých předpisů a pak... Odpusť, královská paní, ale nedovedu si vysvětlit, co vedlo tvé kroky v tuto chvíli na hrad. Co vedlo mé kroky? A to říkáš tak chladně, důstojný otče, že navždy trpí. Důvody,
Ale slabostí je to vždycky. Máš k tomu příčinu? A nebyl snad můj sňatek pouhým výsledkem státnické smlouvy? A není to lásce šťastným znamením stát se andělem smíru mezi rozvaděnými národy? Otče, což ptá se srdce milující ženy po národech, po jejich válkách a smíru, když je samo v nejkrutější válku vrženo? Ty sraněna, královno, je třeba léku na tvou ránu. Ty musíš být sama přesvědčena, jak liché jsou tvoje domněnky. Ty musíš na vlastní oči vidět, jak oddaný je ti císař, jak tě zbožňuje. Jak mě zbožňuje? A kolik dní mi věnoval od naší svatby? Nezapomeň, že je prvním vladařem Evropy. Srdce jeho ženy musí chodit almužnou. Překračili. Nadarmo. Když nechceš nic vidět ani pochopit. Když tvoje milost stále příliš mnoho vidí a chápe. Přece mi nenamluvíš, pane vévodo. Že panoš, jenž před chvílí vešel přes most, to hrad neskutečný panoš. Je jim asi tak, jako já jsem králem jeruzalemským. Vypadá jako panoš, dá si třeba říkat panoš, ale panošem není. A myslíš, že je dívkou, když tvoje milost vidí stále všude a ve všem jen dcery Bebiny? On snad i starý burkrabí karoštěnský, neb arcibiskup Arnošcov jen zapuklené dívky. Mluv co mluv, mé podezření nevyvrátíš. A kam ti náhle zmizela ta tvoje vítaná pořist? Vešel do strážnice. Patrně je to panoš, zahlédl jsem ho také. Měl barvu purkravýho. Barvu purkravýho? V tom právě to vězí. A chudák, jak se v rozpacích rozhlížel? A ta chůze? Panoš, v barvách pana Zwartenberka by byl trochu domácnější na Karlštejně. No, buď si. A co zamýšlíš teď? Čekat, až opustí strážnici. Do rána tam přece nebude. A kdyby byl? Vede mi do strážnice, za ním a musí se přiznat dojet. Jsme tu hosti. Nesul Peškově jíst. Divně se ti nějak jazyk plete, panoši. Kdože tě poslal a komu neseš jíst? Neřekl jsem ti to předtávně, že panu Peškovi, jsi to ty, vez mě bez okolku. A v čích službách jsi? Krásný hochu. Děkuji za poklonu, ale mohl by znát barvy pana Purkravina. Jsi všetečka, ale roztomilý všetečka. Vždyť jsem s ním před chvílí mluvil. Tak nač teď posílá systém panoše? Nechceš tedy ten list? Dobře, dej mi jej. Nezáleží-li tobě na jeho obsahu, mě teprve. Tak počkej, a to divné poselství mi přečti. Všem čtoucím pozdravení a vše dobré od Boha nejmilejšího přejeme a vědět tě lidem dobré vůle dáváme, že sepsali jsme dnešního dne úpisem. Na získání ostruh rytířský. Otče! Jak by ne? To je můj jediný a prvořadý cíl mé cti žádosti. Pak poslechni mi jeho rozkazu a ručím ti za ně. Hořím touhou. Ty jsi nemocen. Ale jsem zdrav. Jsi nemocen. Jsem zdrav. Jsi nemocen a dnes večer nebudeš nalévat jeho milosti. Ani nebudeš držet stráž před síní jeho ložnice. Ale můj úřad, otče. Chceš-li vůbec můj návrh přijmout? Předstírej chorobu a nevycházej z mých... Můj Karlštejn, konečně opět volně dýchá. Budiš Bohu a svatému Václavu chvál. S radostí vítám vznešeného vladaře podobě tak kouzlící. Děkuji ti, pane Purkravý. Zde se rád nechám vítat. Zde jsem mezi svými. A panu Vévoda. Buď vítán, pane Vévodo Bavorský. Doufám, že jen přátelská návštěva tě přivádí na Karlštejn. A to je náš vzácný a milý host, král Petr. Nože, příteli, buď vítán. Promiň si zhrad. Jak se ti líbí? Víš, je to ještě nehotové. Je to teprve začátek mé myšlenky. Celý Karlštejn je mé dílo. Zde provádím své vlastní návrhy a věř, že často i k nelibosti stavitelů a vzácných mistrů cechu malířského. S podivem prohlédl jsem tvé dílo a mlším-li je ten hluboký úžas nenalézající volný slov ke chvále. Jsem rád, že se ti líbí, pane bratře. Přepich východní zde ovšem nenajdeš. Je to jen útulek samotáře a pevná... Císař! Je tu každým okamžikem a mě síly opouštějí. Vždyť mě pozná. Musí mě poznat hned, jak vejde.
tak budu před ním zahambena. Ale miluje mě doopravdy? Má pravdu Arnošt, když říká, že láska má této zkoušky zapotřebí? Či naopak má pravdu hlas mého srdce, který praví, že tato zkouška je hříchem proti lásce? Jej zítra bude opět tvý službár zastával. Mladý Olbramovic, syn burgmistra Novoměstského, už dávno toužil přiblížit se k tvé velebnosti. Jako víš, rychle ti, milý Arnošte. Tedy první noc na stráži před pokojí císaře, hochu. No, neuvidíš tu nic zvláštního. Karel IV. Pomodlí se k Bohu a ulehne jako poslední sedlák této říše. Snad unaven víc, to všechno. Císařská milostinka! Chvíje se celý tíhou svého nového úřadu. Brzy tomu odvíjet, Arnošte. Tak, teprve teď se cítím jako doma. Arnošte. Buď tak láska, pane Lejny vína, musíš zastat našeho nemocného číšníka. S radostí, můj pane. Tak a jak pokročili Arnošte práce na Karlštejně? Obdivoval prý se jim král Jeruzalémský. V skutku stál nadšen nad divy tvého ducha a důvtipu a jeho úsudek je splatí dvojnásob. Proč Arnošte? Král Petr je světa. Leda by zvrátil horní bavu. Však bratři se nezachovali vždy dobře vůči tvé milosti. Aby si jim teď podával ruku k přátelské smlouvě. Nezachovali. Ovšem, že nezachovali. Ale kdybych měl počítat, kdo by se ke mně nezachoval, musel bych s celou říší římskou účtovat. Ale to jsou věci mrzuté. Ty odbývám nejraději za hranicemi této země. Tady chci mít klid a mír. Jemuž obětuješ klid a mír Německa? Širší, pravé říše. O klid a mír Německa, vévodo. Vy sami se postaráte, aby dlouho netrvalo. Nutíš mě, abych volal o pomoc, to je násilí, jak sem panevnikáš. Však ty popustíš, nerad hovím o mě. Nesmím pustit nikoho, ať císař je na modlitbách. To je mi právě vhod, milý panoši. Nebo ti nejdu, mý císaři. Ale kvůli tobě! Jsi šílený, proč kvůli mě? Ač přede mnou tajíš. Děvče, bez rozumu, proto ho máš mi ty. Co jen řekne císaře se to rovná. Prosím, abys nemyslel, že já jsem jí pozval. To ona sama. Býval bych ani nic neřekl. Ale zdá se mi, že král Cyperský podezřívavě obchází. A že jistě něco tuší. Velké neštěstí. Ale mi zlomila meč a hodila pod nohy, když jsem jí chtěl dát v komnatě císařově políbení. Nám teď nezbývá, než si navzájem pogratulovat, pane bratře. Stojí Karlštejn. Promiň mi, můj pane, že jsem musela v největší tísni porušit tvoje nařízení. Budiš pochválena ta šťastná tíseň. Vítej, královno, na Karlštejně, který budiš nadále tvůj, stejně jako můj. Nechť ode dne... Nie zrzucaj, nie zrzucaj.
Ja, sehr gut. Ja, ja. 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 Ja, ja.